Ty vole! Dobrý čas! Ty vole, hulíme! Vždyť jsem jel jenom 8 pětek nahoru. No, vždyť tam je rovinka krásná. Já v té rychlosti jsem si nevšiml, víš? Hele, já v té rychlosti nevidím, já vidím jenom takový tunel přede mnou a jinak okolo mě je všechno rozmazaný. Dobře to nemije. Aspoň se nebude v létě prášit, co?
jinak na křivo, ne, ty vole, to auto. Na co čekáš, vole? Na prší, vole. Thank you.